Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát se budeme soustředit na práci v PowerPointu Office 365. V současné chvíli jsme tedy v Teamsech a aby jsme se dostali na PowerPoint, tak si klikneme tady na těch 9 teček, rozklikneme si aplikaci PowerPoint, otevře se nám nové okno a zde si můžeme vybrat různé motivy. Jsou tady už nějaké přednastavené motivy, které si můžeme vybrat. Já ale pro názornost vyberu novou prázdnou prezentaci, do které budeme vkládat různé texty. V první řadě je dobré si tu prezentaci nějakým způsobem pojmenovat. To uděláme zde nahoře. Tady si do toho kliknu, napíšu prezentace v PowerPointu a dám Enter. Výhodou Office 365 je v tom, že se nemusí nic ukládat, že ve chvíli, kdy uděláme nějakou úpravu, tak si nám ten dokument rovnou uloží. Otázkou však je, kam se nám to ukládá. Zase, když si to tady rozklikneme, tak tady vidíme umístění. Já, když si to dále rozkliknu přes šipku, tak tady mám, že se to ukládá do mého OneDriveu, moje soubory a tam si můžu tady vybrat místo, kam chci, aby se mi ta prezentace uložila. A já si to dám tady přípravy do hodiny, IKT a mám tady PowerPoint. Tam si to dám, přesunout sem a tam se mi tady ta dnešní prezentace vytvoří a uloží. Já si tady skopíruju název a do ten dám rovnou i tady do hlavičky toho, té samotné prezentace. Tadyhle vpravo můžete vidět, že tady mám designéra, který mě ukazuje, jak může vypadat současný slide, ve kterém jsem. Mně se teda tady popravdě hodně líbí slide tento, kde vidíte, že se mi tady můžou i vlastně hýbat ty balonky a jezdí to stále dokola, což je velice, velice efektivní a to v předchozích verzích nebylo. Samozřejmě tady mám nějaké textové pole, které se mi tam třeba nevejde, nebo si ho můžu různě editovat a upravovat tak, abych to měl v místě, kde potřebuju. Samozřejmě jste si určitě všimli, že ve chvíli, kdy jsem tam dal nějaký objekt, nějaký ten design, tak tady mám už přednastavený i text. Když by se mi tento formát textu nelíbil, stačí standardně označit, tady si vyberu nějaký vhodnější text a v tu chvíli se mi zase změní pozice toho textu, takže si upravím to textové pole, můžu si ho posunout, kam chci, aby to bylo hezké. Ve chvíli, kdy jsem si vybral tu, tady mi chybí P, ve chvíli, kdy jsem si vybral to umístění a jsem s ním spokojený, můžu pokračovat na další slide, který vytvořím následujícím způsobem. Mám na to několik možností. Jedna z možností je, že prostě si tady kliknu, dám Enter a vytvoří se mi tady další snímek a tento snímek už má nějaký podtext toho, co jsem si vlastně vybral z toho designéru. Sem opět můžu vložit nadpis kapitola 1 a budu vkládat text. Opět si to vlastně pamatuje nějaké ty texty a má to přednastavené nějaké fonty. Tady bych zase doporučoval, abyste si drželi stále jeden stejný font, aby to nebyl žádný pelmel. Takže já, jestliže jsem si tady využil font Verdana, tak to samé bych měl použít i zde. Verdana pro Black a mám vlastně stejný font. Tady si zase dám, napíšu si Verdana a budu psát dál. Takže mám tady nějaký textík a budu tady psát. Popisuji, jak se
pracuje v PowerPointu. Krok 2, krok 3 a tak dále. Takže tady si normálně takhle píšu, pochopitelně stejně jako ve Wordu. Zde mám velikosti písma, můžu si ten text, když si ho označím, zvětšovat po jednom kroku, zmenšovat po kroku, nebo si ho upravovat zde. Já jsem vám do domácího úkolu i poslal prezentaci, kde jsou parametry toho, jak mají být veliké písma a tak dále, ale pro jednoduchost vám řeknu, že tady budeme mít nebo používat velikost písma u textů v prezentacích mezi 22 až 28 body, což máme tedy tady. Já si tu velikost toho písma dám na teda 20 bodů, což je možná málo, takže dáme radši 24. A nadpisy by měly být alespoň 36. Jo, to je minimum, aby to bylo vidět i ze zadních částí, ze zadních lavic. Tak, tohle je nějaký základ, co se týká práce s textem. Tady si můžete zase zvýrazňovat nějaké části textu, měnit barvičky textu a tak dále. To jsou věci, na které jste zvyklé už z Wordu. A to si myslím, že není potřeba nějak zbytečně upravovat a prodlužovat. Vyberu si teda další snímek, zase si dám Enter a vloží se mi sem snímek číslo 3. Já si tady dám, že to je kapitola 2, sem něco napíšu, kapitola 1, takhle si to odentruju, abych tady měl těch věcí více. Enterem samozřejmě dělám další řádek, tady se dám kapitola 3, kapitola 4. A tak, kapitola 4. Tak a teďka si můžu dát další snímek, ale když by se mi nelíbil tento základní, tak si můžu tady vybrat, že si dám nový snímek a tady si můžu vybrat z různého rozložení těch snímků. Může se mi to někdy hodit, když třeba chci dávat nějaké porovnávání, vyberu si tento druh snímku a sem si napíšu, takhle místo tady toho si napíšu třeba porovnání, sem napíšu AR, sem napíšu PR a zase tady můžu psát nějaké hodnoty, jo, třeba tělocvik, 2x3 a truhláři budou mi tělocvik 4x3. Třeba jo, nějaké hodnoty, nějaké známky nebo nějaké výsledky a takhle si to můžu porovnávat. Pochopitelně zase ty textové pole, které tady máme, když si do nich kliknu, můžu si je různě upravovat. Vidíte, že když s nima chci hýbat, tak. Takže mě to tam občas ukazuje i takhle ty čáry, abych to měl s něčím srovnané, což je taky velice vhodné, aby to bylo hezky učesané. Kdybych tady těch sloupečků chtěl mít víc, tak samozřejmě mě stačí udělat CTRL-V. Takže si kliknu na to textové pole, dám kopírovat, kliknu si vedle, dám vložit, mám tady druhé textové pole a můžu si ho dát zase vedle. A takhle si těch textových polí tam dělat více, podle třeba své libosti a upravovat. Takže to je porovnávání a úprava textových polí. Teďka si můžeme ještě ukázat to, že se mi stává někdy, že tvořím prezentaci a zjistím, že ty kapitoly mě úplně nesedí, nebo že bych ty slajdy potřeboval nějakým způsobem přesunout. Není nic jednoduššího, než prostě tady to porovnání třeba vzít, chytnout a přesunout a vidíte, že vlastně ty jednotlivé prezentace takhle můžu přesouvat, takže funguje tady drag and drop. Tak, takže to bylo práce s
prezentací. Dále samozřejmě práce s textem. Tady máme odrážky, kde si můžeme vybrat, jak bude vypadat tento znak před tím textem. Můžeme si vybrat žádný, anebo z těchto možností. Dále si zde můžeme vybrat i třeba číslování. A naposledy tady máme různé zarovnávání textu. Já tady v tom případě doporučuji buď to zarovnání zleva, anebo zarovnat do bloku. To jsme si pohráli s textem. Dále, když si sem dám nový objekt, tak zase podle toho, kde jsem měl kurzor, tak tam mě vlastně ten objekt skočil, takže já když si kliknu sem a dám Enter, tak mě to skočí hnedka pod to. Pokud budu chtít slide odebrat, dám si pravé tlačítko, odstranit snímek a snímek je pryč. Na dalším snímku se ještě ukážeme tvorbu nějakých objektů, což najdeme tady v obrazce. Vidíte, že tady máme spoustu obrazců. Vezmu si třeba smajlíka. Když si do smajlíka dvakrát kliknu, tak si ho můžu barevně upravovat. Tady přes úpravy. Dám si pravé tlačítko, výplň obrazce a obrazec se mě změní. Dále obrys obrazce bude červený a ještě tady mám styly obrazců. Můžu tomu dát, který už je jakoby před nastavený. Když se mi ten efekt nelíbí, tak si dám tady šipku zpět a vrátím se krok zpět, jak jsem normálně zvyklý. S obrazcema pak zase můžu normálně hýbat a umístěvat je. Vidíte, můžu si tady použít i různé čáry a tak dále. Závorky, nějaké pergameny, atd. Zase třeba, kdybych tady chtěl takhle pergamen a chtěl jsem si do něj něco napsat, tak vidíte, že mě tady bliká kurzor. Ahoj, dnes je krásně například. Opět tady si s tím můžu pracovat jako s klasickým textem. Kliknu si na záložku domů, dám si velikost textu, barvu textu a přizpůsobím si to, jak potřebuji. Tak to bylo nějaký základ s obrazci a potom tady máme ty výplně obrazce, obrys obrazce a tadyhle s tím štětcem si můžu tady otevřít toho designéra, kde vidíte, jaký mi to nabízí nějaký vzhledy, náhledů pro ten můj současný projekt. Další věci, to jsou jenom takový hlavně grafický, a to si ukážeme ještě přechody a animace, kdy přechody jsou velice jednoduché. Klepnu si na první slide, zde si vyberu přechody a rozkliknu si a mám tady spoustu různých přechodů. Bohužel v Officech 365 nám ty přechody se neukazují interaktivně, takže já si tady vezmu třeba zmačknutí. Na další slide můžu buď to použít všechno stejné, což si dám tady, jestli dám použít u všech, takže já si tady třeba vyberu to zmačknutí a dám si vybrat u všech. A teď to znamená, že u všech slideů bych měl mít přechodu zmačkání papíru. Tak si to jdeme. A tady si ještě nastavujeme, jak dlouho se ten papír bude mačkat. Jo? Já si klidně nastavím jenom, nebo nechám to na těch dvou vteřinách, dám použít u všech, kouknu si do té prezentace a vidím, že vlastně když přejdu na další slide, tak se mi ten slide jakoby zmačká, a je tam použitý ten efekt, který jsem chtěl a trvá nějakou dobu. Kdybych chtěl, aby se to mačkalo déle, tak zase teď, když se na to podívám, přejdu na další slide, tak se to bude mačkat dlouho, což úplně nedoporučuju, protože ve chvíli, kdybyste o tom někomu vyprávěli, tak to
ty přechody jsou strašně dlouhé. Proto přechod doporučuji maximálně 2 vteřinový, podle toho zase typu přechodu, aby to nebylo extra rychlý, ale přechody delší jak 2 vteřiny už jsou velice zdlouhavé a pro prezentujícího jsou obtěžující. Samozřejmě můžete mít na každém slajdu jiný přechod, takže já si tady klidně dám obrazec, na další si dám pixely, další kapitola si vyberu tohleto a tu poslední třeba hřeben. Opět dám si přehled, jo, protože jsem byl na posledním slajdu, tak jsem měl poslední slajd, dám si tady náhled od začátku. Tady vidíme samotný ten úvod prezentace, který si můžu odstartovat a běží mi tam ta animace. Šipkou přejedu do dalšího slajdu, šipkou zase na další slajd a vidíte, že se ty přechody různě mění podle toho, jak jsem si to nastavil. Samozřejmě teďka to není tak hezké, protože já vám ukazuju různé typy těch přechodů, ale jinak ty přechody jsou vhodné proto, aby trošku ty diváky probrali, protože když se tam něco hýbe, tak je to vždycky takové pozitivnější. No a poslední věc je práce s animacemi a ty jsou taky velice jednoduché. Kliknu si tady nahoře na záložku animace, poté kliknu do nějakého textového pole, mám tady 3 kroky a já bych chtěl, aby ta prezentace, aby tam prostě ty jednotlivé texty přibíhaly postupně podle toho, jak já budu mluvit. Takže zase si zde můžu vybrat různé animace. Jsou tady animace typu úvodní, to znamená, že tam většinou není a nějakým způsobem se tam objeví. Potom animace, které nám text zvýrazňují. Text tam stále vidíme a jenom se třeba změní barvu, změní čáru. A potom animace závěrečné, že tam něco mám vidět a po skončení animace ten objekt tam vidět není, že zmizí. Takže animace číslo 1 jsou tedy ty zelené úvodní. Dám tady třeba přilétnutí a v tuhle tu chvíli, já když se na to podívám, tak teď se nic neděje a ve chvíli, kdy dám jakoby další, tak mi tam ty texty přiletí. Tohle to je fajn, ale já bych to chtěl mít ještě rozdělený vlastně do těch jednotlivých kroků, proto si zde vyberu možnosti efektu a musím si tady vybrat po odstavcích. V tom případě se mi to rozdělí do 3 částí a dokonce podle typu efektu si ještě můžu vybrat, z jaké strany, odkud vlastně mi ty texty můžou přicházet. Já třeba dám tady zhora zprava, takhle si na to kliknu, mám tady tu kapitolu, dám Enter a vidíte, že z jednoho místa, podle toho, jak klikám, tak mi tam chodí ty jednotlivé texty. Na další stránce, třeba tady si ukážeme ty zvýrazňovací animace. Takže já si tady vyberu ten tělocvik, zde si vyberu třeba barva písma, možnosti efektu, vyberu červenou a teď, když se na to podívám, tak ta barva písma je rázem jiná. Je tam ještě potřeba pochopitelně nastavit část té animace, aby to nebylo moc rychlé. A to teďka nevidím přesně, kde to je, abych se přiznal. Tak se koukneme, jestli to náhodou nedělá tu věc, kterou jsem chtěl něco jiného. Takže označím si ještě jednou text. Když si dám barvu výplně, možnosti efektu, tak je to stejné. Takže já jsem měl takovou představu, já jsem zvyklý, že v Office, nebo že v klasickém PowerPointu se tam dá u toho přechodu ještě i nastavit čas a je tam potom vidět, že se vlastně ten samotný
samotný, jo, to jsem si dal barvu výplně, to nechci, že ten samotný text jako vypadá, že se tam zapisuje, což teda v tomto případě není, což je škoda. No a poslední věc, to je ten odcházející text, takže já si zase tohle všechno označím, dám zde odlétnutí, opět v možnosti efektu si dám po odstavcích, aby byl každý zvlášť. A když se podívám na tohleto, tak vidím tady kapitolu 2, budu povídat něco ke kapitole 1, řeknu, u ní skončím a ta kapitola zmizí. Povídám o kapitole 2, 3, 4 a vždycky, když dojedu to téma, tak mi ten text zmizí a potom přecházím na další slide. Tak tohleto jsou nějaké základní informace o tom, jakým způsobem pracovat v PowerPointu. A podle toho návodu byste měli být schopni už bez problému vytvořit nějakou základní prezentaci s nějakými pohyblivými prvky, tak, aby to nebylo úplně nudné. Pokud byste ještě chtěli si vytvořit nějaké svoje vlastní pozadí, tak ta možnost je taky. A to tím, že si tady dáte vložení a nebo že si tady můžete dát pardon, teď mě to trošičku tady vypadlo. Kde to bylo? Tady mělo být úprava pozadí, přechody animace, nový komentář. Kam mě to zmizelo? To se samozřejmě někdy stane taky. Jsem to ještě před chvilkou dělal, než jsme to... Máme kreslení, návrhy... Jo, tadyhle. Tak. Když bych chtěl ještě upravit pozadí, najdu si na záložku návrh, kde opět si můžu vybrat různé návrhy, které tedy ale doporučuji, aby jste si vybrali na začátku, protože jak vidíte, tak ve chvíli, kdy jsem si vybral návrh, tak mě automaticky změnil font písma a přeházel pozice nadpisů. Například tady vidíte, že mám ty porovnání nahoře a nadpis dole, což si myslím, že není úplně vhodné. Ve chvíli, kdy bych si tam chtěl vložit své vlastní pozadí, tak v záložce návrh si tady vyberu pozadí. Můžu si tam vybrat klasickou výplň nebo obrázek ze souboru. Takže já si najdu nějaký obrázek, kde teď tady koukám, jestli tady mám něco zajímavého. Nemám, takže použiju například obrázek z práce v TurboCADu, kdy to vypadá takovýmto způsobem. Bohužel tedy ty obrázky s velikostníku, ty obrázky nemůžeme zmenšovat nebo zvětšovat, takže vidíte, že ten obrázek není dostatečně ideální, ale to se nedá nic dělat. A můžu si vybrat, jestli toto pozadí chci umístit jenom v tomto slajdu, anebo u všech. Ve chvíli dám u všech, tak se mi ty obrázky u všech změní, kromě toho úvodního, protože tam mám nějaký ten design. Pokud bych chtěl používat ty designy, můžu samozřejmě si na každém slajdu vybrat i jiný design, když mě to nabídne. Nevím, proč ten design někdy trošičku jakoby trvá, jo? Takže tam se generují návrhy podle toho, co je asi na tom, co je na tom slajdu a podle toho vám to ukáže nějaký obrázek, jo? Tady vidíte, jak by to mohlo zase vypadat. Takže samozřejmě ne vždycky ty návrhy fungují, proto je vždycky lepší zobrazit nebo spolehnout se sám na sebe. No a tady potom ještě poslední věc, co se týká návrhu těch snímků. Někdy se může stát, že pracujete v prostředí
na notebooku, kde potřebujete, aby vlastně ta prezentace byla přes celý monitor, ale někdy pracujete a budete to promítat třeba na starších projektorech, který mají jiné zobrazení a to potřebuje rozlišení 4:3, takže já si dám zajistit přizpůsobení, což v tuhle tu chvíli vidíte, že to není tak roztažený do boku a nemám to ani na tom počítači. Nicméně, když byste to potom prezentovali v třeba někde ve třídě nebo na nějakým starším projektoru, tak nebo na plátně, které má takovéto rozlišení, tak tam ten obraz bude ideálně veliký tomu rozlišení, který potřebujete, a ne ideální vůči počítači. Jo? Takže na to je potřeba také myslet. A to si myslím, že je poslední nějaká věc, kterou jsem vám chtěl ukázat tady v PowerPointu. Doufám, že jste se něco nového naučili a těším se příště zase na shledanou. Přeju krásný den.